se cítím jako mlád. Teď udělám svůj nejlepší trik. Máte chlapa! Víte, jsem nejlepší. Jdu pro nějakou děvku. Jaký? Co budeš dělat, kámo? My po tobě střílíme, protože asi nám ukradl naši miminku. Tak bude život. Ano. Ale sakra, policaj. Co budeš zničit, kamarády? Seru na vás, píchám vás. Kamarádi, pojďme na něj. Hej, slyšeli jste mě? Ano. A teď počkáme na vlak, až přijede. Kurva! Hele, tamhle to je ten týpek, ten to zabil. Hej, uvolni mi, ať můžu jet. Co jsi říkal? Moregača! Hej, budeš nás vraždit? Proč mě nás vraždíš? Hej, co nás vraždíš? Hej, on zdrhá, rychle na něj. Cítím se jako mlád. A skáču rád. To je teda ten debil. Safra. Chytne ho! Hej, on mi skočil přes auto! Jděte na něj! Zaplatím vám za frinky! Hej, jděte po něm, kámo! Ať to máš mrnc! Hej, ty hajzla, jak to, že já se kvůli tobě vznáším? To auto mě tolik stálo a ty mi ho vyhodíš do vzduchu! Trošku budu nebo ti vycpu nádivkou. Jo, ňám, nádivka, to mi teda hodně chutná. Hej, on mi zase skočil přes to auto. Kde je ten můj miláček? To Moregača nebude, to budete mě dělat. Hej, jo. Dobrý den, pane, můžu si počít vaše prachy? Ne, nemůžete.